Zdravím z přírody, z lesa, z takového ráje tady divokých prasat. Teď jsem trochu znejistil, protože jsem začal natáčet video, tak se ozvala, dáme dole ráno, je poledne, všední den, nevím, co se teď střílí. Asi, jak se seče možná ta kukuřice, tak jestli tam někdo stojí s flintou u pole a vůchá tam prasata, nevím, doufám, že sem nepřiletí žádný divočák postřelený. Ty zvuky, co slyšíte, to je dneska běžný v lese, hlavně v noci to vystraší někoho, kdo je trošku bázlivý nebo neví, o co jde. To jsou, padají prostě plody podzimní. Tady v lese jsou to žaludy, bukvice, kaštany minimálně, šišky padají, dokonce i takový napůl syrový. Minule, jak jsem byl na vandru, tak jsem myslel, že po mě někdo něco hází. Dneska tuto video bude krátký, nebudu v něm řezat. Mám tady na představení, měl jsem tady nedávno nůž od firmy Actanon Verbach Knives, tady ten označený P200. Je to ten menší, ten nejmenší se střenkama, takhle, když to řeknu. A měl, jako v záloze bylo pouzdro kožený, byl normálně v tom pouzdře kydexovým, to jsem už ukazoval. A firma mi obratem poslala, protože jsou úžasně ochotný, mi poslala pouzdro kožený, který dělají na tenhle nůž a dělají to, budou to dělat asi na všechny ty velikosti, nebo asi téměř na všechny. Je to krásně udělaná práce, protože pouzdra dělám, tak to ocením. Je to zamokra dělám, tohle se tvaruje zamokra. Já to teda dělám zamokra, nevím, jestli mají nějakou technologii, no asi ne. Je to z hovězí kůže, téměř 4 mm, má to černou barvu. Hodí se to k tomu noži. Je to opravdu pěkně udělaný. Krásně zaoblený ty hrany, to jako uznávám jako klad veliký, tady je logo firmy. A už tam sedí perfektně, mazal jsem pouzdro tukem včelým voskem a je to prostě spoustu vrstev jsem tam dal. Zažehl jsem to, dál si to. Já se budu ošívat, protože tady lezou ty kloši a různý jiný potvory. Zažehloval jsem to, když se tak řeknu, žhavým, teda fenem na vlasy hodně rozpáleným, nebo ne hodně úplně, ale tak prostě, aby to bylo teplý, aby ten vosk se zasel. Asi snad 5 vrstev jsem na to dal. No to získá potom takovej už jakoby povlak, lesklý a tak dále. A to je kožený pouzdro, já ukážu, jak to vypadá na opasku. Budu muset odejít. Výhoda, nevýhoda pouzder kožených, udržba při blbým počasí, kůže, že jo. Já to napřed ukážu, jak to vypadá, když jsem z tebe viděl. Ten boku. Sahání, já to umím takhle prostě, už jsem to ukazoval na jednom videu. Nevýhoda je to, že není pro leváka, jo. Je to dělaný prostě pro praváky. Dá se udělat pouzdro pro leváka, ale běžně se dělají ty pouzdra pro praváky. A ten kydex se dá teda, to už jsem říkal minule, udělat pravej, levej. Dá se dá teda na ty popruhy a já tady teda, to jsem minule neříkal, o takovou dílku, na kdyby pršelo, nebo když se čistí to pouzdro třeba, protože ten kydex, tam když se dostane nějaký píseček nebo něco, tak ten už se trošku z toho odře, někdo to nemá rád. Takže to je výhoda, nevýhoda pouzder kydexových. Nemusí se koukat na počasí, jo, prostě to tam je to jedno úplně. A spíš na to znečištění, když někdo trvá na tom, aby měl nůž nablejskaný. Což u té kůže není nutný, ale zase ta kůže, já jsem třeba na vandru byl, měl jsem kožený pouzdro, pršelo, já nevím, 2 nebo 3 dny a pouzdro začalo pouštět barvu, když to bylo dělané kvalitní barvou a hlavně bylo nacucaný vodou a potom měl takový mapy, jako, protože jsem ho nějak neschovával, nešetřil jsem ho, takže tam, ale jako tady k tomu noži se tady to absolutně hodí. Dá to takový pěkný celek, to, že je to černý celý a
prostě se mi to líbí a jsem rád, že jsem ho dostal na vyzkoušení od firmy Aktanon Verba. A tímto děkuji ještě jednou. A pardon. Chtěl bych něco říct na závěr této videa k těm materiálům, protože na Knifeu, bohužel tam jsem začínal kdysi před 10 lety jako psát a fotit a byl jsem z toho nadšený a poslední, já nevím, asi 2 roky se tam, no to tam byly vždycky debaty takový všelijaký, ale dobře, ale teďka prostě někdo udělá nový nůž, jako z 90% lidí je nadšených, z těch 90 lidí, z těch 90% to třeba 50% komentuje kladně, 50% je rádo a nepíše, protože nepíše vůbec, a pak je 10% lidí, kteří prostě jsou jako z těch šmoulů ten jeden trpaslík, jak prostě nemám rád nic, prostě nemají všechno špatně, jako jo, všechno špatně, ocel asi není stejně publikovaná správně, já nevím co všechno, a tuto není frézovaný, a to je vrtan, prostě se šťourají v hovadinách, a já jsem se rozhodl prostě, že já mám možnost, už jsem to říkal mnohokrát, porovnávat kudly s profesionálníma lidma, který s tím dělají, ne my nožomilové, já jsem taky fanatický nožomil, taky mám rád, že mám kudlu z nějakého exkluzivního materiálu nebo tak, ale vím, že to do té přírody není třeba vůbec, jo. A proto chci ukázat, budu připraven video nože profesionálu, se to bude jmenovat, a bude to o nožích, s kterýma pracují opravdu profíci, jo. Profíci, já jsem si říkal kuchaři, dobře, ale ještě víc nožema pracují řezníci nebo ty, co dělají na jatkách, na masokombinátech, takže to bude jeden už bude novej a druhý bude takový, který oni už vyhazují, protože už nemá cenu ho brousit, jo. Takže to bude tak video o těch materiálech, o těch nožích, kterýma oni pracují. Kterýma pracují profíci, který se tím živí léta, některý celý život, a na nějaký teoretici, který sice znají naprosto perfektní složení do atomu, poslední molekuly, všechno, ale jako skutek utek, když to řeknu takhle, jo. Takže tam se hodí to heslo, to acta non verba, činy ne slova, jo. Takže firma slíbila, že udělá nějaký takový rozpis těch materiálů nebo to, protože asi to taky není příjemný, když jako nic nejde, protože jako úspěch těch nožů si myslím je podle mě zaručený, ale ono pořád se jako řeší často, že buď je to, aby to nebylo čínský, to je hrozně důležitý, to je dneska všechno, to je dneska téměř všechno je čínský. Já mám na sobě spoustu věcí, které jsou 90% dělané v Číně. Prostě se s tím musíme smířit. Takový řeči, že jsme jako, že aby jsme nebyli jako Čína. My jsme, v některých věcech bychom mohli být rádi, co se týče průmyslové výroby a tak dále. To nebudeme vůbec srovnávat. Další věc je, že jestli to není moc drahý a takovýhle, jo, nemluvím teď o tuto noži, mluvím obecně, já jsem se rozpovídal, protože mě už to leze na nervy, protože to je pořád všude a ty propaguješ čínský nože a teď jsou to šity a tak dále. Nejsou to šity. Šity jsou ty čínský nože, které se prodávají u Vietnamců někde na pouti nebo tak, takový ty s různýma těma cinkrlátkama, ozdobama, ale to, co dělají normálně do světa, to žádný šity nejsou. Jestli jsou nějaký nože něčemu podobný, nůž je podobný noži, nebudu už to opakovat, už mi to mrzí, už mi někdo píše, ty se opakuješ, opakuju, ale ty lidi, kteří to furt kritizují, se taky furt opakují a je to úplně k ničemu, protože co na noži chcete vymyslet úplně nějakého, aby lidi padali na zadek a přitom to byl nůž účelný. Buď budou padat na zadek a budou to mít ve vitríně, nebo vymyslí se něco, nebo se něco udělá, jako to má ten druhý. Prostě nejde udělat do nekonečna nějaký bombastický tvary, materiály a tak dále. Takže to jsem se teďka trochu rozohnil, protože mi to mrzí a bude to teda trošku vysvětlen na tom videu nože profesionálů. Takže dneska to byl, už jak se uklidnil, to bylo pouzdro kožený tady na nůž od firmy Aktanon Verba P200 a co jsem tak koukal, tak myslím, že bude dělat i kožený varianty na ty větší nože.